Co všechno v dnešním díle uvidíte? Mám od sebe a mám to ze Silvana, takže mám. LOL? Jenom... Co je? What the fuck? To vidíš? Ne, to bylo ze Skypeu nějaký divný zvuky. Je, yeah, no? Trhlina. A už je to dobrý. Trhlina, hodně velká trhlina. Jdem tam. Nebo si mám vyskynovat se na svou řadnice, ale zajdeme se někdy. Lenny? Tak bych si nechal na někdy jindy. Tak já si vyskynu svou řadnice, večkej, tak. Ale, tak. A tak. Tu máme waypoint, že u toho, takže. No, to je taky fakt. Tak máme ji. No, já říkal jsem tady viděl tyhle ty stromy. Ale to není zimní biome. Co to je? Co to jmenuje? Pine Forest. To je ještě vybavit, co znamená Pine. Já už vím, borovice. Tady máme borovej les. A co koukáš? Tu to pokračuje. Planiny. Aha, ty jsi někde mimo, já tě furt vidím u trhliny, čekej. Kde seš? Začala jsem jak kvůli. Lenny, teďka ti nerozumím ani slovo. Tak čo, teď tady je Michal a Lenny. Nazdare, zdarec. A vítáme vás u čtvrtého dílu. Třetího. Třetího dílu naší série z čarovného Minecraftu. Jsme tam, kde jsme minule skončili, tyhle ty dva díly nahráváme prakticky hnedka po sobě. Tak jo, či já se pouštím stopky, dneska máme pořád čtvrtek, 15. září, čtvrt na pět odpoledne. A co v dnešním díle budeme dělat, Lenny? Jsem nahoře, je taková věc. Takže bych se tam rád šel podívat. Na něho napadlo, že jsme se sem mohli přestěhovat. Ale když vidím, že tamhle jedle jsou 580 bloků. Tak. Ale pořád se můžeš portovat, že na to. Takže to je hodně výhodnější, takže... A o, jak to tu můžeme mít rozprostřené? Víš, jak všude. Jasně. Tu je. Takže říká, že opouštíme vesnici a stěhujeme se sem, jo? No, můžem. A už mi tam řekneš, co tam ta nahoře je? No, už jsme tady. Aha, co to je? Počkej, já to chci vidět, co tam je, co tam je. Ono, by se tu měli spawnovat pigmeni u toho. Ale jelikož je... To je obsidian? Ne, to není obsidian, to je něco jinýho. Jelikože... To můžeš vylutovat, já jsem tam ukázal, že to tam je. No, počkej. Mám něco vzít, já mám docela ještě volno. Vezmu, to tam vrátím, to ne. Tohle se vezme, že to je jídlo, tohle je jídlo, tohle se hodí. A tyhle ty dvě knížky. Unbreaking, dvakrát Unbreaking. Můžeme s tou udělat Unbreaking 3. No. Ale víš jak, my to tu můžeme rozprostřit, třeba můžeme stáje uděláme někde a tak. Jasně. Tady říkáš něco jako náš survival. Já těch žlutých kytek. Wow, jenom ty žlutý kytky tady. Že jak tu můžeme mít barák. Aha. Jak tam jsme nebo hrát tisně... tady nahoře. Jel se hrát? Tak já nevím co. Nevím se, teďka máš i ty, že já odhradu chvilku pokoj. A třeba víš, jak můžeme mít stáje, to železnici a také různé věci. Jasně. Takže třeba tam do té hory bych nějak zakomponoval akvárium. Do té zdi tam, jak to máš usekle. No to vidím, no a... Že by se tam dali prostě na okraj nějaké modré bloky a sklo a prostě voda a ryby. Jo, tady není Optifine v tomhle odpeku, hodil by se. Tak přišli jsme tamhle odsaď, ty savany, tak asi jdeme tamhle dozadu, ne? Já si tu dám waypoint. Jo, já taky, tak počkej. No vy. Jak to pojmenujeme, ať to máme na stejno? Já si dám New House, anglicky. House. No a velkým jo. A barvu si dám, Barvu si to už nechám na tobě, to už se vám měnit nebudu. Tyrky s tebou si dám. Lenny, teďka můžeš trošku jako robot. Zkus něco říct? No. A už je to dobrý, a byl tam trošku předtím šum. Edit?
Už je dobrý. Nether nepotřebuju tam. Edit. Jo. Nether taky nepotřebuju tam. Dobré. Pustá díra? Takový útes tady. Ach, kam pak jsi se nám zase ztratil? Já jsem nahoře, pořád. Tak pojď. Byl bych tam tím směrem někde. Co tam, a ještě ty planiny bych tam potom. Planiny? Chceš jít do planin? Tak, jdeme do planiny. Jo! Ale nám to típlu, samozřejmě se na to hnedka zesílilo. Slyšíme se? Jo. Dobré. Proč to típnu? Tak bych to, ne? Co? Aby se zlepšil to na hovor. Jo. Ok, jak to chceš? Máme tu dost zvířat, takže si myslím, že není problém. No, pak uvidíme. Zdá se mi, že jsi nějak potichujem, že si to trošku zesílí ten mikrofon. Že já mikrofon mám u sebe a mám to zesílené, takže mám. LOL? Jenom... Co je? What the fuck? To vidíš? Ne, to bylo ze Skypeu nějaký divný zvuky. Je, yeah, trhlina. A už je to dobrý. Trhlina, hodně velká trhlina. Jdem tam. Nebo si mám vyskynovat se na toho řadnice, ale zajdeme sem někdy. Lenny? To bych si nechal na někdy jindy. Tak já si skinu souřadnice, veškej, tak. Ale, tak. A tak. Tu máme waypoint, že u toho, takže. No, to je taky fakt. Tak já máme ji. No, já říkal, že jsem tady viděl tyhle ty stromy. Ale to není zimní biom. Co to je? Co to jmenuje? Pine Forest. To je ještě vybavit, co to znamená pine. Já už vím, borovice. Takže tady máme borovej les. A co koukáš? Tu to pokračuje. Planiny. Aha, ty jsi někde mimo, já tě furt vidím u trhiny, čekej. Kde seš? Začala jsem jako... Vany, teďka ti nerozumím ani slovo. Halo, halo, halo. No jo, tak ale ty tam mluvíš jak nějaký, ty jo, já nevím. Není to prostě tvůj hlad. Jsem dojebaný z praxe, bože. Ty krása. A kde seš? Mega, mega moc, co tu je velké. Můžeš říct, kde seš? Za tím lesem, co jsi tam díval. No dobře, já tě furt vidím, že stojíš na okraji trhliny, tak... Říkám, za tím lesem ti, za ten les. Ale to jsem tě rozuměl teda. A ty jsi odpojil? Proč jsi odpojil? Protože ty to máš zasekané, já tě jenom jsem viděl, že chodíš. A teď jsem se objevil někde jinde. Dobra. Teď jdu za tebou. No, jsem za tebou. To teďka tě tam vůbec nevidím. Já jsem přijel za tebou. Nevidím tě. A proč jsi mi poslal hlasovou zprávu? Já jsem tě poslal hlasovou zprávu. Jo. Když jsem tě poslal hlasovou zprávu? Teďko. Co, jak jsi říkal WTF? Tak to byly asi ty zvuky. Teď teprve vidím, že ses připojil. Aha, ty ses odpojil dvakrát. No, mě to vykoplo samo. A teď vidím, a že normálně se pohybuješ. Jo, tamhle seš, no konečně tě vidím teďka. A já jsem byl tady u těch stromů dvou. Mhm. Já nevím, já jsem tě viděl celou dobu, že tam stojíš na okraji, tak to stane mě velkýho. No tu jsi tu ten strom. Aha. A to už jsme viděli, ne? To je ten z té savany, pokud se nepletu. A lopatkou to asi nevykopu. Jo, to je on. To je ten z té savany. Great Wood Sapling dokonce. Nevím, kde jsem ho nabral. A co to ještě je? No tak tady jsme teda našli borovice, no. A máme tu modré stromy. Kde? A jo, už je vidím. Máme tu koně, takže super. Ono už nebude. Hej, to vypadá pěkně. Na pozadí té hory ten východ slunce.
Myslím, že mám náhleďák. A ještě takhle se to rozklínu, no. Je! Tady jsou ty housenky. Máme tu aj zebru, takže super. Zebry? Počkej, chci vidět zebry, já si ho chci natočit. Ale ona se... Takže tě nevidím ani na minimapě. Jdi doprava. Ona od opačnou stranu. K modrým stromům? Jo. Hele, co to je? To jsou tygři, ne? Big cat. No tygři, no. Aha, už vidím zebru, už vidím zebru. Ale a tam my si ji můžeme ochočit, ale musíme mít takého puntikovaného koně. My si je musíme šlechtit do té doby. A mě to vidí jako horse? Ten damage indikátor. Ne, liška. Ale je to zebra. A ona se medvěd. Ona se bojí a ona jde ochočit jenom, když máš prostě takého flekatého koně. Jasně. A toho flekatého koně získám kde nebo najdu? No to musíš právě že množit, tak ochočovat. Jakože musíš prostě křížit ty koně. Jo. A třeba si tu můžeš mít Pegase a tak. Aha. Ne, tohle běží, tohle taky, tak. Kam pak půjdeme, jakým směrem? Támhle? Je medvěd. Taky se na něj koukal, no. Malý Věkka. Medvěd. Motýl. Co to je za svítá, kde? Sáček. Je... Koza. Chceš něco vidět? Počkej. Ale koza. No. No to se žrala. A co? Tu loď? O, já něco vyhodím. A já jsem to sebral. O. Jako, no. Že koza je takový odpadkový koš, říkáš, jo? No. A? Sežralo to. Zajímavé, že? Kyblík. Kozy žerou. Skunk. Víš, kde ho chci vidět? No toho bych tam spíš nazval medvídek mýval, ale to je jedno. No, mýval skunk. No to není zase takový rozdíl. No, už mám 4 vejce na ty, na hady. A všechno to jsou z těch červených, ne? Teďko mám jináč, jo. Slony si teď můžeme ochočit někdy. Jo. A tam jsou koukám klasický koně vzadu. A ty zase úplně někam. Nebo panda, říkám. panda. Kde? A já už ji vidím, tam sedí. A napravo potom byly normální koně. Přes tu vodu. Kolik má HPček? Já bych ji tu zastavil a někdy bychom si ochočili. A jak něčemu dobrá? A o krásu, ne? No dobře, a nezespawne se až odsaď vody z těch čanků. Ne, ona by se neměla nespawnout. A nebo já se podívám na Wiki. Na co se chceš podívat? Je, to jak, našel. Jak ochočit tu pandu. Našel jsem ji, ne, trhli do jeskyni. Takže by tam nebyla vzadu další džungle. Ale zatím jim můžem ochočit, jako obestavit, ať nám nezmizne. Když nejde, aby jsem se na tebe sednul, tak... Zdechni. Tak. Nechtěl jsem nechat uchočit, tak zdechnu. Já se tady s ním nebudu mordovat přece. Kvani, já tam obestavuje pandu? Tak to potom našel pěknou jeskyni dole. Je to tvrdohlavý zvíře, co? Je, ona se postavila. No, ale... Tělej, stav. To nejde. Sedni si ty potvora. No tak ji zatím hlídej, já se jdu podívat. No sedí teďka, no tak. Nebo ji zkus rychle obestavět. No. A tam nejde položit, ty vole. Co to je? Oky, který nejdou pokládat. Prčiť. No, no ona, jak se, i ona jak sedí, tak dělej. Zabírá. Ona zabírá. Pěkný. Ale jsem tady já, no to je fakt výborný.
No, a mám po dřevě, už nemám žádný bloky. Počkej, zkusí tam dostat. Yes, je tam. Dávaj, něco. Tak. Tak. Je tam. Já tu ještě stěžím pár bloků a ještě to radši zvýším. A co? No stačí, ne? Tak. Tak. Jak ochočit jdu v čarovném. Našel jsem další kozy. A tady je malá koza. Ale tady z toho padají slampoly. Slampoly. To je, že mě minule spadly. Je, co se tady tu zabájám. To je nějaký zelený. Medou. Nevím, co je medou. No to je jedno to, když tak do dalších dílů se to naštudujem, takže... Ok, tak pojďte nahoru na ty kopce. Tu dám asi... Nether... Panda... Tak... Je to... Co jsem ne? Tady jsem za tebou. Jo, já to jdu jenom trošku. Jo, Big Cat. Další slime ball. Tady zabijím takový ty koči. Je, yeah, to je panter, ne? No to musím, že tady nadává velká kočka. To jsem už pochopil. Vášky. Je tak všechno lítá, vzručí. A tady to je... A tady to je Beardo. A je to takový hrozně zelený tady. Vypadá to trošku jak džungle. Džungle bez stromu. Co to je? Ale je to tu pěkný. A tu je ten sloup, jo? Jaký jsou? Osamocen. Tady. A to není obsidian tohleto. To není, no. Medou, co tady to mě to je tak zelený, ty krása. Ha. Vášní. Ale něco jsem našel. Jo. A jo. Co to je? Mám si připravit do ruky meč? Jo. Jo. To dungeony spíš bývají v tom hexitě. A ne tady. Ale jak vidíš, jak tady taky je. Mám tam skočit? Počkej. Jeronimo, knížka, nechci. Protection, sedlo. Jo. Yeah. Co to bylo za meč? Ten Tamium Sword. Něčem dobrý? No, to je klasický meč. Au. Co oni? Musíme toto. Zvláštní dungeon. Mělo by to být to stejné, ale já ho nebudu používat, já to nechám tak. Já jsem se bral nějaký, co to bylo? Tanium Ingot, no. Dva, takže mám to vždycky taky na takový meč. Já mám tři. Ha? Co to je? Ale tady bych se určitě podíval dříve kitty. Do toho hexitu. Tady je kitty. Třeba vás ve čtvrtém nebo v pátém díle třeba vás. A do čeho by se chtěl podívat? Do Hexit, do Twilightu. Je to základně v dalším díle, co budeme natáčet. Já jsem se koukal, ten portál fakt není nic těžkýho. Máme kytičky se ženem. Kytičku máme, vodu taky máme. Kytičky moc... potřebuješ dokola. No však jo. Je... A potřebuje, je to 2x2, takže vlastně 4 bloky, je ten portál. A... Teď to máš 2 a 2 rohy, takže to máš 4, krát 4 to je 16 kytek. Jakýkoliv kytek, nebo hub. 16 jich potřebujeme, to někde se ženem. No ne, proč teďka jdeme zpátky zase? Ani. Já bych šel na to. Ano, kolik máš nahrano? Podívám se... No 17 minut. Tak já bych tu něco... dávat třeba struhlu nebo tak tam. A jo, kde rozhodneme se, kde si dáme ty portály do Netheru a do Twilightu. A pak to vždycky budeme na něco potřeba potom tu vesnici? Jak teďka v ní bydlíme? Možná tak na vesničany a... No to bychom se tam nechal, ten waypoint vesnice. Nevím, kaj bychom to dali ten, ty portály. Portály bych někam zakopat, nejsou moc lidi, tak neruší. Kdybych je dal tady do toho útesu zakopat.
Ale jak je před náma ten útes? Kom mohli, že? Co jsme mohli? Jaký portály dát sem, Nether, Twilight. Tak Twilight musíš udělat do země někam. No tak jo, to by se trošku skoplo. Je. No co tam je? Co? A tu bych udělal prostě nádraží tady zezadu. Tu? A kam bychom jezdili? Kam bychom jezdili vesnice? Prostě někde by prostě vedli ty kole, víš jak? Máš... no. Mám opatu, ještě z prvního dílu, pozor. Tak. Tady musíme ještě zase tak něco udělat, nějakou cestu. Tak musíme furt takhle skákat schodiště, nebo... nevím. Tak a nebo výtah. Určitě... Torče nemám, osvítíš tady trošku ještě, jestli máš. Jo, já tady hodím crafting. Já čeho nemám, já jsem s ní vůbec stavil tu pandu. Jo, yeah, co to je? Co se děláš, prcem? To je to nějaký šváb tohleto. Co to? To je ten šmejt tady. Cricket, co je cricket? Nevím. Mám nějaký šváb, tady bzučel. Už nebzučí. A bude takhle stačí, dobrý. Já tady skácím asi ten strom, nebo ty to skácíš? A ti mám na ty truhly. Co? Ty to skácíš, ať mám na ty truhly. Jo, jo, jo. No tam je ty torče dole. Zo dobrý. Teoreticky jsme si mohli vzít truhu tam z toho dungeonu, ale to je jedno. Já jsem to taky vyprázdnit věci. Titanium Sword. Tak, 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 tak. Tak, tak, ty surky sem všechny uklidím, knížky, tohleto, tohleto, tohleto. No, a mám zase prázdný inventář až na ty nástroje. Kyčičky určitě budem potřebovat, takže... Všechny pobrat? No jo, tak to... Au. To tu stejnak budem kopat, takže... Jo, určitě jako... to tady nějak zarovnal. A teď bude přímo tady na vrcholu, nebo se objedeme trošku pod kopcem? Nevím, tu bych... A jenom podle toho, jaký je totiž barák, mám začít pomaličku vymýšlet nějaký design. Nebo jestli chceš být někde v podzemí, v té hoře. Kolik těch kytek máme? Už mám 15 kytek. Uvidíme. 15 kytek už tam je. Máme 28 kytek, takže... Okay. Ale bude to tu velice zajímavé vypadat. Aha. Tady vzadu jsou aj ty takový klasický vanila červený kytky, mám vzít aj ty? Ne, co nepotřebujem. Takže říkáš jenom žlutý brát. Tady tam jsou. Já vím, to stačí kterékoliv kytky, že? A to bylo takové, jsme... Je? Máme zimní jungle. Ne, to není zimní jungle, to je mokré jungle. To je zimní biome. Když si dám jinak... minimapu, a nechci waypoint, tak si minimapu, vždycky si ty klávesy spletu. Se to... těším třeba na... toto, jo. Na co? Na to se nejvíc těším, až budem dělat vlaky. Jede mašinka. Říkáš, jo? Nejhorší bude to spojovat ty vlaky. A jak spojovat, to uděláš prostě výhybku, no. Bude to tady nějaký těžký? Udělat výhybku? Ne výhybku, jako spojit v mašinu s vagonem. Tak, a co dělá jak teda? Ale neukončíme to pomalu, já musím jít ze psem. Ok, máme na to 23 minut zhruba, takže... No, tak to je akorát, tam jsme, u mě jsme natočili více a u tebe míň. Dobře, příští díl zase může být trošku delší, to je jedno. No. Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, a když vaše hodnocení přečteme, dneska to bylo takový, ještě odpočinkový, a máš nějaký plán, co dělat do příštího dílu? No, mohli bychom se začít zaobývat nějakým tím modem, z nějakých těch modů, co tu je, takže, tak. Tak, a my se s váma teda pro dnešek koučíme, a zase někdy... Ahoj. Čau. Jo a ještě onýho kanál budete mít v popisku videa.
Jo. Čus. Čau.